Přeji všem pěkný den. V dnešním videu si ukážeme, jak se zaregistrovat do velmi zajímavého projektu, který se právě u nás rozjíždí. Rozjíždí se samozřejmě jenom u nás, ale po celém světě, takže by byla škoda nevyužít příležitosti a nezaregistrovat se do tohoto projektu a nezačít v něm vydělávat. Registrovat se můžete přes odkaz, který vám pošle váš sponzor, člověk, který vás na tento projekt upozorní, anebo se můžete zaregistrovat přímo přes webové stránky, které jsem k tomuto projektu vytvořil. Odkaz na tyto webové stránky najdete v textové části na YouTube pod tímhletím videem. Takže pokud se budete registrovat přes stránky, tak stačí na těch stránkách jít zde. Máte banner registrace zdarma, takže na ten banner stačí kliknout a následně se teda můžete zaregistrovat. To video, které právě sledujete, tak máte jinak zobrazené zde. Takže pojďme na tu registraci, čili klikneme na registrace zdarma. A již se nám teda zobrazí samotné stránky projektu CryptTrader Capital. Já ty stránky mám teďka přeložené v češtině přes Google překladač, takže určitě doporučuji si to ještě před tou samotnou registrací ty stránky projet, prostudovat. Máte tady veškeré informace ohledně tohoto projektu, jak vlastně startoval. Tady vidíte, že 22. a 26. února byl i první kongres a samozřejmě se také i otvíraly kanceláře, sídlo firmy, takže na všechno se podívejte, opravdu to stojí za to. Já jinak ty podrobnější informace mám na těch stránkách svojich, takže tam si to můžete všechno prostudovat. Každopádně teda, jak se zaregistrovat? Čili buď kliknete zde, začínáme, anebo zde na registrace. Pokud se budete registrovat, určitě si dejte ty stránky do té původní anglické verze, neregistrujte se přes český překlad, jo? Takže stránky si dáme teda do originální verze. Takže já to mám přeplý, nyní teda stačí kliknout zde anebo zde a zobrazí se vám registrační formulář. Tady nahoře vidíte člověka, pod kterého se registrujete, takže vidíte, že já se registruji tady pod tohoto človíčka. Jakmile budu zaregistrovaný a budu teda dál šířit odkaz k registraci, tak tady uvidíte moje jméno. Tak, zde vyplníme svůj e-mail, pořádek níže heslo, kterým se budete pak přihlašovat do své kanceláře. Tady napíšete přezdívku, kterou budete používat v projektu. Následně zde vypíšete své příjmení. Bez háčku a bez čárek. Zde své jméno. Následně vaše telefonní číslo i s předvolbou, takže pro Českou republiku je to plus 420, pro Slovensko plus 421. A o řádek níže vyplníte zemi, z které se registrujete. Takže v mém případě je to Česká republika. Pokud jste ze Slovenska, tak si najdete Slovensko. Pokud se registrujete z jiné země, tak samozřejmě vypíšete jinou zem. Tak, zkontrolujeme si své údaje, jestli někde máme chybu. Pokud je všechno v pořádku, klikneme na registr. Tak, chvilku počkáme. A ukázala se nám druhá tabulka, do které je potřeba zadat PIN, který nám přijde na e-mail. Takže jdeme se podívat do e-mailu. A zde teda vidím ten PIN, který mě okamžitě přišel, takže ten si skopíruju. Jdu nazpátek na stránky, vložím ho sem. A následně potvrdím. Teď pozor, potvrzuje se to zde. Kdyby vám náhodou ten kód nepřišel, tak stačí kliknout zase na to vedle resend kód a ten kód vám přijde. Takže pokud nepřišel, klikněte zde, pokud přišel, vypište, klikněte na submit. Tak v tento moment jste zaregistrováni a jste již teda ve své kanceláři, kde nyní zde vidíte svého teda sponzora, čili pokud se zaregistrujete pod mě, tak uvidíte zde moje jméno a tady máte teďka nyní všechno v té kanceláři přehledně znázorněno. Jak se pohybovat v kanceláři si ukážeme v dalším videu. Samozřejmě si také ukážeme, jak sem vložit peníze, abyste mohli začít vydělávat. Chtěl bych akorát říct si jednu věc. Pokud nechcete s touto společností pracovat, nechcete se nic vkládat, tak se ani neregistrujte, protože je to zbytečné. Abyste zde mohli začít vydělávat, je zde
potřeba vložit vklad aspoň $50, pak vám to začne fungovat. Můžete začít samozřejmě zde pracovat jako samotáři, nemusíte zde nikoho registrovat. Pokud ale chcete někoho registrovat, tak zde máte svůj registrační kód, hnedka na té hlavní stránce, teda registrační link. Ten, když někomu zašlete a on se pro vás zaregistruje, tak z něho pak máte samozřejmě i provize, které se vám budou zobrazovat zde. Takže tolik teda k registraci a já se na vás budu těšit u dalšího videa, ve kterém si ukážeme, jak začít zde vkládat peníze, jak začít vydělávat a projdeme si i samotnou kanceláří. To je pro tuto chvíli vše, děkuji vám za pozornost, budu se vás těšit u dalšího videa, pěkný den a nashledanou.